52. A máme ho tady, dámy a pánové, obhájce titulu v letošní sezóně na domácí trati, poprvé vítězí, prvé pohárové vítězství, tolik důležité z příchutí mistrovského zlata. Kubaj se zadržte. Dámy a pánové, A nechával jsi to na nejdůležitější závod sezóny? Ne, to vůbec není pravda. Chtěl jsem vyhrát už od začátku, ale nedařilo se mi to. Pak před Brnem jsem onemocněl. Kvůli tomu jsem vlastně ještě před holýma vrchama jsem onemocněl, tak jsem je vynechal. Měl jsem antibiotika, z toho důvodu jsem vynechal i Brno, abych potrénoval, jak jsem odjel na Malorku. A díky tomu jsem tady určitě dneska vyhrál, jinak jsem si toho rozhodně nešetřil. Aha, co dnešnímu závodu, jako ten začátek se nevyvíjel pro tebe jako možná ideálně? No, úplně ideální to nebylo, ale rozhodně to bylo lepší než na závodech předtím. Prostě držel jsem si dobrou pozici, nenechal jsem se vystrkat z druhého místa. To se mi prostě, bylo to dobře, že jsem si držel to druhé místo. Držel jsem si své tempo, pak jsem viděl, že Vence vzadu spadl, dal si po zábrany, tak ten vypad z nás čtyř. Pak jsem Pepa za náma trochu plandal, takže jsem prostě vycítil chvilku a zkusil jsem si jet své tempo, předěl jsem Honzu Gavendu a to jsem si udržel až do cíle a vyplatilo se to. Jo, jenom tak narychlo, nějaký dojem první ztratí, sedělo tě to? No určitě, jsme s Milanem trénovali na takhle rovinatou trať, takže mi to absolutně sedělo. Prostě sedělo to, nohy byly výborný, takže... A teď už budeš volno, nebo ještě... Budu mít volno, zítra se jdu vyjet a končím. Tak já tě gratuluju ještě jednou. Děkuji. Milan Spěšný, osobní trenér Jonáše Březiny, v podstatě dneska už dvojnásobného mistra republiky v cyklokrosu kategorii juniorů. Milan, jak vidíš tu sezónu letošní? Tak sezóna byla strašně dlouhá, protože Jonáš se věnoval jak závodu v mnohorských kolech, tak skočil i do cyklokrosu. A možná na to trošičku doplatil i ten začátek té cyklokrosové sezóny, kdy jsme potřebovali daleko více trénovat. Ale jsem rád, že uplatnil své zkušenosti a dnešní těžká silová trať na rozbahněném terénu tady v Mladé Boleslavi se ukázala, že mu sedla a dokázal vyhrát. Je to taková vlajková loď té akademie. Jak vidíš jeho budoucnost? Tak Jony je výborný jak na horských kolech, tak i v tom rychlém cyklokrosu. Dokázal uspět i na velkých závodech, což je jeho velkou předností, že dokáže se zmačknout i na velkých závodech světového poháru a většinou z těch českých reprezentantů tam vystrčil růžky nejvýše. Takže vidím ty jeho šance vysoko a hlavně naší další velkou motivací je mistrovství světa v Novém Městě na Moravě, které se koná v příštím létě. Takže to bude náš další cíl a tam se určitě budeme chtít poprat o nominaci a o nějaký dobrý výsledek před českým publikem. A souvisí s tím i ukončení momentálně sezóny cyklokrosy před mistrovstvím světa s tím plánem? Trošku nám tam reprezentační kritéria tu cestu překazily, protože já jsem nejdříve počítal, že tu cyklokrosovou sezónu dojedeme celou, ale Jonáš potřebuje individuální přístup v tom tréninku a není možný, aby absolvoval kompletní celý český pohár, který obsahuje asi 18 závodů a na každém závodě si dokazoval prostě a potvrzoval účast o reprezentaci. Takže je to závodník už vyspělý, vyzrálý, který má za sebou určité své výkony a myslím si, že by se mělo hodnotit především podle těch velkých závodů a nechat těmhle lidem už trošičku té volnosti a prostoru pro ten jejich individuální trénink. A bohužel ta cyklokrosová komise nám tohle nenabídla, takže jsme se rozhodli ty cyklokrosy ukončit a plně se připravit na bajkový mistrák. Děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. Přeju ti hodně
dobrý práce a štěstí s akademií. Díky, díky. A dámy a pánové, dlouhý, těžký byl seriál národní série Toy Toy Cupu. V průběhu celé sezony se úřadujícímu šampionovi České republiky sezony minulé nepodařilo přes obrovské sportovní úsilí dosáhnout stupně nejvyššího. Až dnes zopakoval to, co se před ním podařilo pouze 9 závodníkům dosavadní historie od roku 1952. 10. dvojnásobný šampion kategorie juniorů Jonáš Březina, kola BBMCZ. Jonáš Březina! Po druhé v historii k tomuto sportovci přistupuje zástupce Českého svazu cyklistiky pan Čestmír Kalaš, aby mu oblékl trikot šampiona a na hruď zavěsil zlatou mistrovskou medaili. A znovu opakuji, v dosavadní historii je to 10. závodník kategorii juniorů, který při působení, dvouletém působení této kategorii vždy dokázal vyhrát. Zapište si pro příští leta tato jména. Jonáš Březina, Honzík Gavenda a Pepa Jelínek, naši hoši!